Dobrý den, dámy a pánové, vítá vás Standa na Standa Show a s ním i... Mára bez Mára Show. Mára nemá Mára Show, co máš ty, Máro? Mára z Cobblestones jsem měl. Mára z Cobblestones, a proč tam nejsou žádné videa, Máro? Je jich tam asi dvě, tam jsou určitě. A pak se snad to vysral. A víš, co mám já? Standa Show. Ne, mám pivko, dámy a pánové. Si otevřu pivko ve starém stylu, poslouchejte. Jo, dobrý. Kámo, a víš, co já jsem udělal? Teď mi to vystříklo, ty vole. Ej, tak to bylo úplně teďka takové to retro, ne? Ty jsi otevřel to pivko. No. A já jsem do toho bublal to vodárnou. Ale víš, jak jsme to měli ve znělce? Jap. Jo, to bylo krutý. Ale jako bez toho kamaráde, to jsou, ty jsou pasé. No to jo. To je jako, to je pasé úplně. Víš, čím se to skurvilo nejvíc? Tím, jo, tím, těma fanouškama, vole. Jop, přesně tak. To bylo strašně už potom, to bylo k nevydržení, vole. Přesně furt tak. Prostě ty autogramy a potkávání na ulici, to už prostě nešlo dál. Takže Standa se musel oholit, ostříhat. A já jsem prostě úplně musel projít plastikou. Plaví a všeho. Yep, já jsem dal screenshot, ani nevím proč. Každopádně, dámy a pánové, v tomto díle tak půjdeme s Márou zažít nějaké dobrodružství. A teď je znělka, takže začni zpívat. Víš, Máro, dáme, víš, co dáme? No. Dáme naši krátkou znělku When the night comes to tree, ok? Počkej. When the night. Ne, to dáme, kámo. Sorry, tohle to fakt nedám. Ne, počkej, dáš to. Víš, když jsme to zpívali naposledy? Kdy? Co to bylo za noc? Nevím. Jak jsme potkali trňáka Honzu? Jo. No, tak jako v pohodě, musíme tu znělku dát, kámo. Pojď se mnou dát znělku. Okay, tak jo. Já začnu, ty se přidej. Dobrý, tak jo. Tak to je prostě čistá improvizačka, že jo, tam nic jiného nejde, jo. Tak kam jdeš, vole, počkej, musíme stát vedle sebe, vole, já jsem za tebou. Jo, tak pojď tady, tak. Ne, podívám, tak. Počkej, tak já chci, aby jsme tam byli. Tak, dobrý. Aby šel vidět můj barák, ale. Ne, ať jde vidět můj barák, pojď dolů. Oba, do piči. Jo. Příroda sama, vole. No, dobrý. No, tak kde seš? Tak tady jsem, tak. No. Tak já začnu, jo. No. When the night. Can't to see all the night belong to me. Ty vole, when the night can't to see all the bobropes belong to me. Nespívej to, úplně zkazil z pointu, vole, celého songu. Hej, ty, tak jsi měl aspoň repovat do toho, vole. Ty jsi to posral, příště to bude lepší. Tak jo, jestli bude nějaké příště. Hele, tady máš trávu. Ne, jo. Trávu nedokončenou. No, ale mám... Hele, jdeme zažít dobrodružství. Myslím, že jsme to slíbili před znělkou. A co se říká před znělkou, tak to je svaté písmo, kámo. Takže já si jdu připravit nářadí a potom hned jdeme za dobrodružstvím. Jo, ale my jsme tak dobří hráči od té doby Minecraftu, že prostě to už nebudou cobblestone. Tam už nebude prostor pro fail. A půzně dovnitř, já se chci dívat, jak se převlíkáš. Tvé... Nechceš. Na tom není nic zajímavého. Rozjeděte se, tady není nic k vidění. A vezmu si druhý tento. Dva, vezmu si tady to jabko jako jídlo. A vezmu si tady ty čtyři masa. Ale jako bohužel to je všechno, co právě mám. Že ty se divíš, jako proč se chci dívat, jak se převlíkáš. Ale slyšel jsi tu pověst o dlouhoperákovi? Je to starodávná, vole, báje. Nikdo neví, jestli je to pravda. Já jsem ji teda slyšel, já se divím, že ty jsi ji slyšel. No právě, já jsem ji slyšel, ale jak to znáš ty, protože těch variant je strašně moc. Kámo, jdeme těžit. Jdeme těžit. Tak pod za mnou, jdeme kopat doly. Tady v tomto starodávném baráku, jdeme tady. No jdeme, to už tam bylo. A tady, jdeme kopat, já jdu kopat díru tady dolů, ty běž kopat, kde seš? Tady jsem. Kopej tady díru dolů a já budu kopat tady díru dolů, jo? A jenom jako prostě dolů pod sebe? Jop. Tak je to riskantní, ale jako jeden z nás to přežije, že jo? Až něco objevíme, tak... Já to dělám zajímavé, víš, ten formát. Teď mi to laglo trošku. To protože jdem do středu.
Ve středu je to vždycky nejhorší. Ve čtvrtek už je to lepší, ale ty středy, vole, ty jsou strašný. Hele, mám uhlí, okej. Okay. Uhlí nás nezajímá, my chceme branch mining. Nechcem, chceme doly, nebo něco. Tak já jsem doufal, že tu něco najdem, víš jak. Žiješ ještě? Žiju, ty, a ty? No. Počkej, zastavíme se na 13, jo? Já jsem okay. Na 13. Já tady mám něco. Čau, ještě tady 13. Čau. Jak se to objevil ke mně? U mě. Hej, to víš, co je v prdel? No. Že... co? No. Tady nech, kámo, vylez nahoru, pojď. Pojď sem. Tady vylez. Kurmáč. Ty, tak stavěj trošku, jsi v Minecraftu kostičky, vole, ne? No. No, ne, to mám, fuck. Tady nekoukej. Tak. No, a co mám dělat teda? Já nevím. Jo, tady teďka je průser, protože já jsem to chtěl nahoru postavit žebřík, že jo? Jako, zpátky nahoru jsem chtěl postavit žebřík. No. Jenomže takový problém nepatrný je v tom, že ten žebřík jsem si sebou nevzal. Dobře. Jo? Jo. Takže máme dvě díry, ale bez žebříku, takže my se dostaneme dolů, ale ne nahoru. Já mám hodně koblu. Tak já tady aspoň vytvořím jako tu situaci pro to skákání, tady. Vlastně tady. Ne, tady. Kam to děláš? Tady, takhle. Co děláš? Jo, toto. Tak. No. Aby jsme to mohli skočit příště, víš jak. Jo, jasný. No a teďka se teleportnu ke mně domů a uděláme žebřík. A ten žebřík uděláme tady, odsaď, víš jak. Aby jsme mohli vylézt nahoru, když to půjde. Ježišmarja, to je strašně moc složitých úkolů na mě, vole. Ale hovno, tak ty, tak nevím, tak si dělej co chceš, ale já chci mít žebřík nahoru, já chci mít jistotu, že se dostanu nahoru. Tak jdeme teda, no. Tak a já nemám dostatek dřeva, to je mi hned jasné, ty vole. Takže musíme jít natěžit dřevo první. Já nechtěli jsme, vole, jít na branch mining? Nebo něco takového do dolů? Však to jsme právě chtěli, ale my tam musíme první udělat, vole, ty schody, víš jak. Nepotřebujeme schody. Mohli jsme jít dál, vole, a pak dělat schody. Dobře, co navrhuješ ty, kde seš? Já už zabijím zombíka. A creepera. Jo, už jsem úplně bohatý na suroviny. Už mám 3 saplingy. Je tady nějaký důl, pojď. Já tě teďka budu zabírat, co děláš. Co, však já jdu? Je to zajímavé sledovat. Tak jdeme, vole. To jsou starodávné doly děda Vševěda. No, pěkný. A co jdem dělat teďka? No, nevím, ty jsi tady chtěl jít. Já jsem chtěl nějakou jeskyňu. Trošku nám to upadá. Ty upadáš. Hej, něco tady je, ne, tady jsou nějaké schody ven. Ne, někam. Upadá nám zábava trošku. Hej, pojď, jeskyňa. Sice trošku proflákla, kde seš? Sice trošku to. Pojďme, tady. Povídej ty, něco říkej. No já říkám, že zatím ten díl je pěkně nudnej. Já jako fanoušek bych teďka dával dislike, oh yeah, dislike. A, tak něco říkej, vole. No tak co mám říkat, vole, když nemám žádný nápady, vole. To ze mě nemůžeš tlačit. Hej, jdeme prostě do té jeskyně. Jdeme do jeskyně. A nemůžeš ze mě tlačit zábavu, když prostě žádná zábava není, ty vole. Ale tady jsou zase ty doly, vole, nebo... Přitom, že na sílu nic nefunguje. Kam dáme ty? Kde seš ty? Tady jsem. Ty jsi nás zavedl do slepé uličky. No, promiň, nejsem dobrý rádce. Vole. Co? Nejsem dobrý rádce, vole. No nejseš. Tebe bych jako producenta nezaměstnal. Proč producenta? Protože neumíš zabavit diváky. Ne, dělám si prdel, Ale já to nechápu. Já to taky nechápu. Hele, jsme v jeskyni, to je fajn. No. Jo. Já ukládám screenshoty, to je taky fajn. Já si vezmu tady teďka jabko. To je taky fajn. Dožeru se tady masem, abych nechcípnul. To je ještě víc fajn. Hej, tady jsou nějaké doly, vole. Kde to je, tady jeskyně. No, zase nějaká, ale tady už všichni byli. Kde seš, kam jsi šel? No, dolů. Kde jsi včera šel? A s kým? Kde jsem?
To se nikdo... Kde seš? Jo, tady jsem za tebou. Čau. Čus. Obsidian. Obsidian, no ale my to nevykopem, proč nemáme dia. To je zákon schválnosti. Já si tady vezmu aspoň vodu někde. Třeba tady. Hej Dory, už jsem našel Dory, pojď. Sice prozkoumaná. Aha. Kde jsou? To jsou teda doly, kámo. No, čak, oni jsou tady nad tím, víš? Větší doly jsem neviděl. A? Redstone. Láva, pozor, pozor, láva. Láva, láva, kámo, láva. Cobblestone generátor, cobblestone generátor. Dobrý, dobrý. Chceš kobl? Natěžíme si. Já a počkej, můžeš vole to zase nějak dát do pořádku? Ty vole, já s tou vodou umím kouzlit, co? Všímáš to? Zatím vždycky, když jsme byli my dva v prdeli, tak jsem vole... Ne, tady láva, láva, láva. Vždycky, když jsme byli v prdeli tady v těch hrách, tak jsem vytáhnul svůj vodu. Láva, kámo, láva. Tak jsem nás zachraňoval naší vodou, ty vole, mojí. Ale ta voda taky není úplně jako 100% kámo. A zadarmo, že? No a zadarmo ještě k tomu. Oni si všichni myslí, vole, jak je voda zadarmo, ale ona prostě není. A co hledáš, proč tu kopeš všude okolo? Hej, tak hledám ty dolina. Láva, láva, kámo. Láva, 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 hodně lávy. Dobrý. Dámy a pánové, já tohle z toho se nebudu účastnit, tohle z toho je jako fakt hodně degradantní typ zábavy. Víte co, já jdu teďka ukázat Márovi, že umím hrát ten Minecraft normálně, takže já se teleportuji. Láva, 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 láva! Já jsem se teleportoval domů teďka. Já taky, počkej, ale než mě popadí láva. Dobrý. Tak tam už nechoďme, vole. Tam nechoďme a jdeme objevovat něco do přírody. Jdeme se podívat, co máme okolo baráku prostě. Tak jo. Pojď za mnou. Já jsem tam našel hotel. Nechci hotel, chceme přírodu, chceme pustinu, chceme džungli, ty vole, chceme něco neobjeveného, chápeš? No však to bychom chtěli, vole, ale nemáme to. Ale to najdem, ty vole. Jak se k ní tam přestěhoval, vole, kdo někde jdeš. Kdo hledá, ten najde. Ježišmarja. Tady ty to stromy, to... vole, kde tady nasázal, kurva. Kdo je to nasázal, vole, kde tady vytvořil tyhle ty píčoviny. Že jo. Tady, vole, taneční parket, vole, vidíš to, taneční parket. Prostřed přírody, vole. Prostřed přírody, vole, blbci. Wow. Hele, ale počkej, možná, že někteří lidi z toho serveru tady na to budou koukat, protože jsme je zdravili. No. A to není moc košer, jakože tady, takže já bych spíš, hej borci vole, dobře to tu postavili, tak, kámo. Jaký parket vole, fakt dobrý. Dobrý parket. Škoda, že mě to nenapadlo dřív v Minecraftu, postavit taneční parket uprostřed lesa. Hej, já jsem u toho hotelu vole. Takovej nápad ty vole. Kde jsi? Já jsem u toho hotelu už. Já jsem tě ztratil, kámo. Hej, tak to, no tak kucí, jdi za mnou prostě. Jak se tady můžeme tele... Neměl jsi vole tančit na parketu. ...k sobě nozájem. Navzjame. Navzjame. Já nadávám tvoje na fanoušky, že mi píší pod videům, pod video. Pod videům. Pod videům. To je latinsky, vole. já znám ty odborný pojmy, víš? Hej, já jsem zase, vole, už jsem chtěl jít k tobě, ale nemůžu tě... najít. Je jeskyně. Jak se přesně píšeš ty vole? Nerius. Nerius. TPA. Přijmi to. Napiš accept nebo něco v tom smyslu. Ty vole. Co to je? Počkej, takže... To dáš kámo, to dáš, to je prostě... TPA. Ne, napiš accept nebo request accepted nebo... No, jdeme. Ty ses neměl teleportovat ke mně, ale já za tebou, vole. Však ses teleportoval za mnou, vole. Ne, ty ke mně ses tele... Ne, ty ke mně, tady mám tu jeskyňu, pojď. Bubry fuk. Ty vole. Jinak jako možná někoho z vás by zajímalo, proč to natáčí, je železo. Ani, jo, jedno mi padlo. Možná některé z vás by mohlo zajímat. Pěkná jeskyně, vole. Proč to natáčím? No super, no, jeskyně. To je. S tebou vždycky bylo štěstí na jeskyně, jako. Proč to natáčíš, vole, po půlnoci? Toto? Co? Toto proč natáčím po půlnoci? No, protože... Jako na co si budou ptát lidi? Rada pro rozhlasové a televizní vysílání má pravidlo, že vulgární věci se nesmí vysílat před 10. hodinou večerní.
Nicméně my na Standa Show jsme šli ještě dál a radši moje let's play nevysíláme dřív jak před půlnocí. Proto se to jmenuje po půlnoci a vychází to o půlnoci. A co to má společnost před půlnocí? To je pořad na ČT24 taky, co? Já nevím. No, na ČT24 je pořad, který se jmenuje před půlnocí a tam se debatuje vždycky s někým, ale aby jako jste fanoušci to nevěděli, tak můj nápad byl první. Česká televize mi to ukradla. Já jsem měl první před půlnocí, že jo? Jo, jo. Vymyšlené, akorát oni to dřív zrealizovali. Já jsem na bedroku, vole. Já jdu za tebou, kámo. Nechoď, zabiješ se. Ale nezabiju. Ne, nechoď, vole. Ty pičo, nezabiju se. Zabiješ se, kámo. Ty mě utopíš, vole, ty zabiješ mě. Ale hovno. No, tak jsem tady, čau. A zase kouzlím zvonou. Viděl jsi to? Jo, tak na jak jsem nahoru to vymyslel, vole, s tou vodou? To je něco neskutečného. Hele, konec dílu, řekni něco zajímavého na konec dílu. Ježíš Maria, sakra. To jsou věci, které nechci tady řešit. Tak si počkáme. A víš co, tak tento díl místo 15 minut uděláme 20 minutové, ještě to protáhneme. Hele, lava, do piče, lava. Já jsem nabral lávu, ty vole. Dobře já. Naber vodu. Mám uhlí. Dobře já. Máš uhlí, super. Láva, kámo, láva. Uhas to. Dobrý. Uhlí. Moje uhlí, kámo. Moje uhlí. Uhni. Ty uhni, to není PvP arena tohleto, vole. Tvoje mama není PvP arena. I když. Ne, sorry. Nemáš krumpáč? Sorry, cože? Nemáš krumpáč? Oh, víš co nemám? Já nemám krumpáč. Vodu. A nemáš krumpáč? A nemám vodu hlavně. Ne. Počkej, teď mám lávu, ale. Já mám lávu. Dobře, já. Kde jsme zvolili teďka? Já jdu home. Já jdu taky home. Hele, konec dílu, kámo, toto už neutáhneme v tomto díle. Jak to? To už neutáhneme, je v píči úplně. Tento díl je prostě oficiálně nepovedený. Kam hej jdeš? Pojď se rozloučit aspoň na kameru. Co? Před barák, pojď to před barák. Co mě chceš, kámo? Pojď před barák se rozloučit na kameru. No. Tak, protože už v tomto díle nebylo nic zajímavého, co dělat. Tak se nacházíme v díle, už ubejhá 17. minuta, ještě máme 3 minuty, kdy máme něco povídat, ale my už fakt nevíme, co dělat, jo, takže nám to napište do komentářů, co máme dělat, že jo? Hej, ty to strašně medializuješ. Ty to medializuješ? No právě, že ne. Fakt? Ne, tohoto by, jako podle mě, se ráno probudíme a zjistíme, že to se to prostě publikovat nedá. Myslíš? No jasný. To se dá publikovat. Dítě to po půlnoci toto, ale. No jo, ale říct se podívej, jak vypadáš. Dítě nepoznáš ani to, krumpáč nebo lopatu. No to jo, a co ty vole? No já mám, vole, i krumpáč, i lopatu, vole. A to já mám taky i krumpáč, i lopatu. Ale co mě zajímá nejvíc, tak to je jo, to, že mám... Já nemám to, máš krumpáč. Okej, dobře. Co je to zajímavé, tak to je to, že nám chybí ještě minuta a půl do konce. No já jsem chtěl poprosit fanoušky, protože toto už je třetí díl téhle z té série po půlnoci, co tam stavíš, ty vole, za kobylstounovou, co děláš, ty vole? To je hodně dobrá sračka, vole, že tady sereš za sebou kobylstouny, vole. Ty jsi nějak nasranej na kobylstouny, vole. Hej, ale to je dobrý, vole. Hej, tak tohle mě baví úplně nejvíc, co o Minecraftu. Ty jo. Super. Dámy a pánové, až někdy vás napadne zase dotaz, proč jsem přestal hrát s Márou, tak já nevím, jestli to mám vysvětlovat. To je dobrý, úplně podívej se na ty hradby. Potřeba. Prostě povedný poblížky. Já teď držím v ruce nástroj a v příštím díle, tak si tady takhle stoupnu a ten nástroj tady přesně takhle zvyleju a uvidíme, co se stane. Nicméně do té doby se mějte fanfárově čus, pivo a ne džus. Čau. Čau.